Ano, a už je odstartováno. Velitelka losuje barvy. Záchranné družstvo jde vyprostit zraněnou osobu. Opatrně, opravdu má těch 70 kg. Ať vám nespadne. A družstvo volí jiný způsob. Jedou špičkou dopředu, no, to jsme ještě neměli. Asi to chtějí vyhrát, no, ale oni jedou pro... Ano, a velitelka už má postavený terče. Tak chvátaj, víš co. Uvazuje loď a běží plnit úkoly, které jsou potřeba pro záchranu všech lidí. Ty Vera, to už nemůže. Družstvo SDH Tomice jsou zde úplní nováčci, ale já myslím, že ty hasičíně dávají co na plat. Ano, už 2 členové mají splněno a můžou i stříkat se. Jakmile se vyndá stříkačka ze zbydny, můžou najíždět hasiči z konětok a připravovat si stav. Ve štyrech musíme vynášet stříkačku ve štyrech. To je podmínka. Každému říkám opatrně, ať se někomu něco nestane. Ještě koně topí, počkejte chviličku, oni si domů, jakmile mají vyprázdněno, dáváme. Ano, Tomice už je správně, to je to, co se mi líbí. Hadice by se měly roznášet, rozhazovat a ne to, co jsme zvyklí z požárního sportu, že se všechno na základě nacvaká a pak se to všechno smítá po zemi. Úvodně taky bychom tohleto nebyli schopni udělat. Proto musíme trénovat rozbalování a roznášet. Ano, tady jsme viděli základní chybu u Savit, kdy se snažili našroubovat opačný spoje. Vážení přátelé, na nástěnkách, hasičárny anebo občerstvení na Vratách u haly si můžete přečíst umístění jednotlivých družstev ve všech jednotlivých ročnících. Je to velmi zajímavé se podívat, kdy nejvíce vítězství získalo SDH Třebsko. Ano, a už nám zvrčí stroj a čekáme na pevné sešrobování Savit, a aby jsme mohli začít sát vodu.
Venca! To bude správně, dáš hop a s ním půjde. A tahle to, co se opírá o tu týhodí, nebo se přijde. Frančický, já myslím, že bychom jim měli pomoct. Je potřeba udělat výměna stříkačky. Ale jak běží. Ano, V životě tak neběželi. A říkají, ale kolo. Pojedeme na tu plán. Jo. Ale tak to bude stříkačku. jo, celý. Ano, a už se zásah poved a nyní jsme viděli i výměnu stroje. I to se může u zásahu stát. Ano, a nyní ještě musí dokončit útok. Ano, pravice ve skluzu nebo v náběru. Ano, a velitel jde udělat ukončení zásahu.